Máš půlčko pro fingerboardy vyrobíte, takže si na to. Takhle 3x takovýhle tvar. To tady tu část takhle, jaké. Tak to obkreslíte normálně podle nějakého kruhu, takhle do rohu. Si to vezmete, na ty škrtku, takhle necháte kus, takhle po nějakého kruhu si to odtáhnete. A to si uděláte 3x. Potom si vystřihnete spodní základovou část, to bude musíte stejně veliký jako to, takhle. Tak, takhle si vystřihneme ten základ. A na to přilepíme takhle 3 kusy. Tak teď to bude vypadat nějak takhle. Když to přilepíte izolačkou takhle dole. Ale tohle dělejte to ze čtvrtek nebo z nějakých těch tvrdých papírů, z nějakých krabic, nebo z nějakých krabiček, takhle třeba od her, nebo od DVDček, čokoliv. Ale musí to být pevný teda, stejně z pevnýho. A nedělejte to z kartonu, protože právě takhle. Nedělejte to z takovéhle kartonu, protože to je tak na hovno. Pořádně nevohne. Tak, teď si uděláme tady takhle tu zadní část. Teď sama se srovnají do takhle ty části. Takhle si vystřihneme ten zadní část. Jak by to mělo vypadat nějak takhle. Je, tak by to mělo vypadat nějak takhle. Teď si dáme takhle tady tu část, který se bude jezdit. Ne, vlastně ne, první si dáme tady takhle tu horní část. No, teď to vypadá takhle. No, a teď si dáme tu část na ježdění. Tak teď to bude vypadat takhle. A pořád to ještě není hotový. A protože to je starší, tak je to lepší takhle přilepit ke stolu, ze zádu a ze předu, pokud můžete jít.